Vystoupil jsi na Alamisinu horu a blíží se k jejímu chrámu a první, co tě zaujme, je, že o dveře stojí opřená kněžská hůl. Vy je tam symbolicky odkládáte, kdykoliv vstupujete Alamis, protože není správné tam vejít se zbraní v ruce. To znamená, jeden z tvých kolegů, bratrů, je tam nejspíš také. Odkládám svoji hůl vedle něho. Pěkně ji tam naaranžuju, aby viděl, že moje je větší a lepší. A poté vcházím dovnitř. Takže když vstupuješ do menší místnosti se stolkem a v tu chvíli už Alamis stojí, hledí na tebe a z místa vedle ní tě sleduje Artanis. Artanis, pokud se nepletu. Rád tě vidím, bratře. Kereli, bratře. Byla to doba. To skutku ano. Alamis? Vítej, Kereli. Je mi ctí. Po hodně dlouhé době. Naposledy jsem viděla tvé společníky. Slyšel jsem o tom. A je to jedna z věcí, na které bych se rád zeptal. K tomu se jistě dostaneme. Ale ještě předtím. Něco se změnilo. Změnilo se toho hodně. A my bychom rádi zde s Artanisem slyšeli tvůj poslední příběh. Jsou dva příběhy, které stojí za to vyprávět. Jeden z ostrova ohnivých leguánů a jeden z města Zámostí, z jihu. Začni tedy se Zámostí. Po 250 letech se nemrtví vrátili. Zhouba zaútočila a málem strhla celé město. Ubránili jsme se, ale zaplatili jsme cenu. Cítila jsem změny ve struktuře bariéry. Mě ovšem zajímá události, které se děly ve chvíli, kdy náš drahý přítel Victorien. Victorien byl na pokraji smrti. Bouře ho obklopila a zžírala zevnitř. Nevěděl jsem, jak mu pomoct. Nevěděl jsem, co dělat. Jeho nitro zahořelo cizí entitou. A já ji nalákal do pasti. Vtáhl jsem entitu do sebe. A v polovině ji usek. Tak, aby každý z nás měl jenom půlku té entity. Aby každý z nás měl šanci bojovat. Co to povídáš, bratře? Mám v sobě bouři. Je ve mně část Moedras. Jak může s těmi slovy vůbec sem přijít? Světlo ve mně je silné. Světlo ve mně nikdy nezhasne. To tvrdíš ty, ale ta oběť, kterou si přinesl, je daleko horší. Artanisi, světlo ve mně je silné. Já bouři udržím pod kontrolou. To tvrdíš teď. Ale co když se to všechno změní? Není to možné. Celá bouře, celá část, kterou v sobě měl Victorien, by mě dokázala zničit. Tuhle polovinu zvládneme. Tvá slova jsou prázdná. V těchto síních vyzní ještě prázdněji. Copak si úplně přišel o rozum? To jsem měl sledovat. Victoriena, který mi byl otcem, umírat. Z dlouhodobého hlediska ano. Jsi přece zástupce tohodle všeho, našeho řádu. A co je znamení našeho řádu? Život, čest, odvaha. Použil jsem svou odvahu, abych zachránil život svého téměř otce. Ty máš v první řadě nosit světlo všem do srdcí kolem nás. Máš být všem vzorem. Ne všem ukázat, že máš slabost a že si dokážeš obětovat jenom sám sebe pro své malicherné myšlenky. Obětování sebe sama je slabost v tvých očích? Ne, je to v očích našeho stvořitele. Copak jsi zapomněl naší přísahu? Zapomněl jsi, čemu věříme? Stvořitel. To je další otázka, kterou bych tady chtěl probrat. Dej se, Királi. Stvořitel, tak jak nám byl představen. Není úplně tím, čím se zdá. To je kacířství. To je kacířství nejhrubšího zrna. Uvědomuj si, kde vůbec stojíš, že tě chodidla nepálí.
Taky jsem si to říkal, když jsem to slyšel poprvé. Ale viděl jsem na vlastní oči. Mluvil jsem se Sargasem na ostrově ohnivých leguánů. Má paní, tohle přece nemůžeš tolerovat. A přítomnost zde není od toho, aby vás soudila nebo aby rozhodovala, co je nebo není správné. U tohoto stolu, když sem přijdete, dostanete mého poslechu, pak jen sleduji, jak se naše víra utváří, protože je vás pouze 7. Každý z vás svými činy vytváří předivat této víry na tomto kontinentě. Proto je důležité, abyste si tyto věci řešili mezi sebou, a proto já vás nemohu soudit, protože každý z vás byl v jiné chvíli na jiném místě a prožil si jiné okamžiky, na základě kterých jste se rozhodli. Stvořitel si vás vyvolil, protože věřil, že to, co uděláte, bude mít význam pro jeho víru. A je na vás, abyste si tady u tohoto stolu vše vyříkali a vysvětlili. Já vás soudit nebudu. Říkáš 7, ale existuje 8. kněz stvořitele. Kněžka. Mě tato slova neříkej, Kiraeli. Pokud máme 8. kněze, který sem přijíždí v důsledku tvých činů, pověj si Artanisovi. On je tvůj nejbližší bratr, ne já. Artanisi, já tě nebudu přesvědčovat o tom, co jsem na ostrově zažil a viděl. Věz ale, že stále věřím pevně ve světlo. Věřím v život, věřím v dobro a věřím v sílu, kterou náš řád má. Nehledej ve mně nepřítele, jen proto, že jsem zažil jiné věci a viděl svět jinýma očima. Tvoje slova. Stvořitel je mocný, bezesporu. Stvořitel je dobrý. Ale věci nejsou takové, jak nám lidé říkají. Přece jenom za posledních 250 let se stalo spoustu věcí. A lidé ti mají tendenci přehánět, vymýšlet si, upravovat. Věz, že světlo ve tvém srdci je správné. Nic se nezměnilo. Světlo uvnitř tebe je stejné jako světlo uvnitř mě. Jen knihy a příběhy nemusí být přesně tak, jak se zdají. V tom se právě pleteš. Světlo, které třímá u mě, v mém srdci, je věčné. Je to neustálá brána, skrze kterou ke mně stvořitel promlouvá, zatímco ty si svoji bránu zahodil a navedl ji do své bizarní duše, kterou si zaprodal. Jsi prach zprostý hostitel něčeho tak špinavého. Nepřítele musíme poznat. Ty jsi jej ale přijal. To je něco jiného. Nepřijal, uvěznil. V tom je veliký rozdíl. To je přímo barbarský způsob. Ty jsi prostě jednoduše zahodil všechny ty roky našeho učení jen kvůli domněnce. Neporadil jsi se o ničem, neřekl jsi o ničem, neměl jsi možnost nám nějakým způsobem vůbec dát možnost o tom rozhodnout. Uvědomuji si, že tohle je daleko horší než jen to, co mi tady tvrdíš. Jak sám říkáš, neměl jsem možnost dát vám vědět a neměl jsem možnost nechat vás rozhodnout. Čas hrál proti mně. Viktorien měl minuty. Takže jsi zahodil vlastně celou svou duši. To je tvá pravda. A nebo jsem zachránil život nejmocnějšího kněze v království. Možná jsem nás otrávil oba, nebo možná jsem zachránil život Viktoriena. A věz mi, nemáme kněze, který by měl tolik zkušeností a takovou moc, jako je právě on. Ačkoliv přijímám tento způsob sebeobětování a ať se může zdát sebelepší, nemyslím si, že jsi udělal správně. V mých očích jsem neztratil bratra. Ode dneška jsi pro mě jenom Kiraja. Budiš. Kiraeli, pověz prosím Artanisovi,
ještě o událostech, které končily ostrov ohnivých leguánů. Je potřeba, aby i toto slyšel. Je to složitý a dlouhý příběh. Pak řekni jen to nejzásadnější. To, co bude potřebovat Artanis k tomu, aby mohl pomoct v boji proti Maedras. Aby věděl to důležité, ať už to bude znít jakkoliv špatně, ať už to jakkoliv přijme a ať už mezi vámi vznikne cokoliv v důsledku těchto slov, je nutné, aby se o tom dozvěděl. Budiš. Tam se stvořitel jmenoval jinak. Říkal si Sargas. A mně se povedlo se Sargasem promluvit, protože ostrov je malý a místní komunita měla své schopnosti, možnosti, jak opravdu jednou za dva roky promluvit s tváří tvář se svým bohem. Setkal jsem se se Sargasem a on mi dal vybrat. Dal mi volbu, kterou jsem... Povídej. Ten Sargas umíral. Docházela mu síla. A každé dva roky proto žádal vesničany o oběť. Každé dva roky mu přivedli mladou ženu, která byla ochotná věnovat mu svou životní sílu. Na mě bylo zvolit, jestli obětujeme nevinnou dívku, necháme Boha zemřít, nebo vrátíme život komukoliv jinému. Rozhodl jsem se, že Bůh by neměl po nikom chtít oběť. Že Bůh, pokud už není dost silný na to, aby sám žil, by měl odejít. Nechal jsem Sargase zemřít. Bohužel ukázalo se, že byl spojený se stvořitelem a stvořitel teď slábne. Sargas a stvořitel byli jeden. Stvořitel, tak jak ho známe my, byl tvořen mnoha částmi, kdysi se rozdělil, aby mohl chránit vícero míst proti ostatním bohům. A stejně tak, jako my zde v království máme jednu jeho část, tak na ostrově ohnivých leguánů byla další. A byla skutečně zničena. Jsem si toho vědom. To snad nemůžeš ani myslet vážně. Já stále doufám, že se ukáže, že je to jenom hloupý vtip. A že jsi sem přišel pouze rozveselit, rozzářit dny, tyto noční můry. A ty mi tvrdíš, že jsi přijal tařka démona do své duše a navíc si nejenom zavrhl našeho pána. Ty jsi jej přímo částečně zavraždil. Má paní, tato zrůdnost, která tady vedle mě má tu drzost stát, by v těchto místech neměla vůbec být. Měla bys jej hnát přímo svatým bičem. Měl by brečet, měl by se vzdát svého vlastního života ve prospěch našeho pána. Copak to nevidíš? On já už není kněz. Já se pokoušel vzdát svého vlastního života. Navrhoval jsem Sargasovi, ať si vezme mou duši a nechá nevidou dívku jít. Byla to první věc, která mě napadla. První věc, kterou jsem mu navrhnul. Zeber si mě, celou mou sílu. Jsi jeho vyvolený. Byl jsi knězem. Jseš nositel naší víry. Nejsi jenom prach obyčejný sedlák, který může jen tak přijít a přijít o svůj hloupý život. A stále jsem. I teď ve mě náš Bůh věří. I teď dovedu rozžehnout jeho světlo. Ne. Ty, Kireli, si tohlesto jenom namlouváš. Náš pán tohleto vidí a pokud tohleto vidí, tak už tě dávno musel zavrhnout. Stvořitel je stále se mnou, je stále ve mně a stále mi propůjčuje svou sílu. Stvořitel ve mně stále věří. Odmítám uvěřit takové hlouposti a odmítám uvěřit tomu, že stále dokážeš stát v těchto síních a pouze se přetvařovat, že jsi dál knězem. To je přímo nehorázná a přímo dechberoucí... Ty opravdu věříš, že tvůj úsudek je lepší než úsudek stvořitele? Protože stvořitel si mě vybral jako svého vyvoleného. A stvořitel nedělá chyby.
Tak, tak to je. Ty se tedy přímo povyšuješ v našem řádu nad někoho. Mýlíte se oba. Ty Artanisi, protože předpokládáš, že ho Kyraela stvořitel zavrhl. Přesto sedí u tohoto stolu, přesto se mu dveře mé o chrámu otevřely. A pokud spochybňuješ můj úsudek o jeho vpuštění, spochybňuješ také stvořitelův úsudek naše spojenectví. Omlouvám se, má paní. Neměl jsem vůbec v úmyslu něco takového myslet. Jenom jeho slova jsou... Omluvte ten výraz, ale přímo kajícná. Jako by snad obhajoval všechny své činy, které prostě způsobil. Já nemohu se na to dívat jen tak se zavřenýma očima a tvářit se, že je vše, jak má být. Rozumím. Přesto u tohoto stolu platí, že kdokoliv u něj sedí, byl shledán stvořitelem jako vyvolený. Pokud zde sedí Kyrael, tak mu stvořitel věnoval svou přízeň a udělal to i na ostrově ohnivých leguánů, když si zvolil, že jeho nechá rozhodnout. A to bys měl respektovat. Ty, Kyraeli, se pleteš, protože předpokládáš, že stvořitel nedělá chyby. Ani on není neomylný. Ani já nejsem neomylná. Jsme nesmrtelní. Zažili jsme mnoho let, mnoho desítek let. Zažili jsme pády a vzrůsty království. Zažili jsme silné císaře, slabé. Zažili jsme zhouby, zažili jsme špatná počasí, neúrody i nemoci. Viděli jsme umírat desítky tisíc lidí, kteří se zabíjeli z různých hloupých i chytrých důvodů. Když jsme se zrodili, měli jsme pocit, že musíme rozhodovat za ně, určovat směr jejich počínání, že musíme jim vysvětlit, co je správné a co je špatné. A v tomto předpokladu jsme se zmýlili. Naše vedení způsobilo úplně stejný pád. Ať jsme udělali jakkoliv zásadní rozhodnutí za smrtelníky, nakonec se vždycky ukázalo, že místo jedné války přijde druhá. Že místo jedné nemoci přijde jiná. Se kterou se nedalo nic dělat. I nesmrtelní mohou chybovat. A měli byste to vědět. Protože pokud proti nám stojí jiný bůh, tak musíte chápat, že možná jenom dělá chybu. Protože kdybyste předpokládali, že Maedras, která přichází jako bůh, jen také neomylná, pak by přeci nemělo smysl válčit, protože i její kněží by byli vyvoleni. Ale i my, i oni máme jiný názor. A my věříme, že chybu neděláme. Stejně tak, jako oni věří, že nedělají chybu. Teď můžete pokračovat. Děkuji za tvá moudrá slova, má paní. Jako vždy přinesli klid a čistotu do mého srdce. Poslední rok mi ukázal, že všechno, o čem se teď mluvíš, je pravda. Ve stvořitele jsem věřil celou svou duši. Nikdy mě ani nenapadlo, že by mohl chybovat. Ale věci, které jsem zažil za poslední dobu, věci, které se udály na ostrově ohnivých leguánů, bariéry, které slábnou, to všechno je vážný problém, a ať se ti to Artanisi líbí nebo ne, jsme na stejné lodi. Nemusíš se mnou mluvit. Nemusíš mě uznávat, ale minimálně si poslechni, co ti chci říct. Naše království chrání bariéra stvořitele. Svatá řeka na jihu. Svatá řeka byla prolomena. Nemrtví zaútočili. Tekla krev. Přijde válka. Velká válka. Budeme potřebovat moc stvořitele víc, než kdy dřív. Ačkoliv jsem se zřekl toho, že tě již nebudu nazývat svým bratrem, ve tvých slovech je přeci jen trochu pravdy. Naše malicherné hádky musí jít tady stranou, pokud stojíme proti něčemu, co může ohrozit i našeho pána. Má paní, dovolte mi, abych byl zároveň nositelem oné pomyslné louče světla našeho stvořitele a bylo mi umožněno, abych shromáždil všechny kněží, kteří stále pevně věří v našeho pána.
Zajisté. Ale ještě předtím, Artanisi. Mám pocit, že tě k tomu vede i jiná událost, kterou si zažil. Možná by ses teď naopak ty měl svěřit Kirajelovi s tím, co si zažil, aby i on si vyslechl důvody, proč si myslíš, že je potřeba všechny kontaktovat a varovat. Ano, paní. Přesto se vás otáží, zda je to opravdu moudré před ním něco takového říkat. Stejně jako on otevřel svou duši tobě, měl bys otevřít ty tu svou. Jak si přeješ, má paní? Je to několik dní, co jsem se vrátil ze svého poslání, na které mě vaše nekonečná moudrost poslala. Byl jsem na jistém ostrově, kam jsem byl vyslán za jistým úkolem, abych nalezl jistý orb, o kterém jsem předtím neměl tušení, nevěděl jsem, co přesně hledám, ale když jsem dorazil na místo, kde onen orb byl, věděl jsem, že to je to, co hledám. Měl jsem s sebou dva velice zvláštní patrony, ale do té doby, než jsme dorazili do toho místa, se zdálo být všechno v pořádku. Spolupracovali jsme a všechno se zdálo být na dobré cestě. A pak, z ničeho nic, tam stála ta koule. Vyvolávala v nás pocity, které jsme nedokázali nikdo z nás ovládnout. Jeden z mých společníků se pomátl, zcela pomátl. Ten druhý, pravda, byl trošku slaboduchý už od začátku. Ale přesto v ten moment bylo vše tak zvláštní. Cítil jsem se úplně jinak. Jako bych nebyl sám sebou. A jenom jsem toužil ten orb získat. Toužil jsem tak strašně moc vyplnit přání našeho pána. A vyplnit i tvé tužby, má paní. A přesto se mi ten orb získat nepodařil. Bohužel podlehl boji, který vypukl mezi mnou a mými společníky. Chtěl jsem i získat tak moc, že jsem se nebál sáhnout po násilí, který je mi normálně daleko cizejší. Aspoň vůči tvorům našeho pána. Přes veškerou moji snahu, přes to všechno, to, co jsem se pokoušel, byl orb bohužel zničen. Ale ten jeden kratičký okamžik předtím, než se orb rozletěl na tisíce malinkatých kousků, jsem v něm něco spatřil. Nějaké postavy. A byl jsi tam i ty? Já? Ano, ano, vzpomínám si, doteď byly moje myšlenky trochu mlhavé, snad tou zvláštní situací, ale byl jsi tam ty a ještě další. Byl to snad trpasík? Jeho vidina byla rozmazaná, ale ten jeho pohled byl tak zvláštní, upřímný, děsivý. Vyvolával ve mně ale pocit jistoty. Bylo to, jako bych viděl někoho, kdo je předurčen tomu, aby sehrál obrovskou roli. Co se stalo v téhle vizi? To už si bohužel moc nepamatuju. Bylo to všechno tak strašně rychle, navíc jsem byl v ohrožení vlastního života a nechtěl jsem svůj život zahodit ani več. Čemu byl tenhle orb? Artanis se setkal s jistým artefaktem Maedras. Tak, jak jsi se cítil předtím, než si ho získal, tak se cítí Kirael teď. Tak se cítí Viktorian teď. Tři z našich 7 kněží zažili pocit, když na ně sahá jiný bůh. Tento orb jsem přinesl jeden z uctívačů, jeden z kněží, Maedras. Ona si na náš kontinent přivezla 3. 2 jsou prozatím za řekou, kde momentálně se budí zhouba, která se rozhodla s Maedras z jakéhokoliv důvodu spojit. Nalezla si svého vazače, což je tvor, který dokáže ovládat nakažené, a spojila se
respektive vazač se spojil s Maedas. Jeden z jejich kněží ale překonal řeku. Nakazil Viktoriena a zároveň zasel tento orb na ostrov. Chtěla jsem, aby si ho získal, abychom se skrz něj mohli zaměřit na tohoto uctívače, nalézt ho a zastavit ho. Protože i ten jeho artefakt, i nakažení Viktoriena, i cokoliv, co tu dělá, tak oslovuje zevnitř bariéru stvořitele, která chrání království. Pokud tato bariéra selže, pokud on v některým ze svých plánů uspěje, tak sem lodě Maedras budou moci vplout. Proto jsem chtěla, aby si ho přinesl. To, co jsi viděl těsně předtím, než se rozpadl, byl strach této moci. Bál se. V momentě před svou smrtí ti ukázal, čeho. A zdá se, že kohokoliv si tam viděl, tak je pro tohoto boha velkým nepřítelem. Protože má pocit, že v sobě skrývá něco, co by ho mohlo ohrozit. Ať se ti to líbí nebo ne. Viděl jsi v orbu Kiraela, Borgaše a jejich společníka Ruprechta. Viděl jsi, že Maedras má strach ne z jejich moci, ne z jejich síly, protože se jí rovnat nemohou. Má strach z toho, jakým způsobem se mohou rozhodovat. A to je dobře. Kdyby si získal orb, mohli bychom hledat onoho nositele víry. Nicméně, důvodem, proč jsme se tu sešli, je zjevně i to, že sice nemáme orb, ale sílu toho cizího boha máme. Máme ji přímo u tohoto stolu. Kiraeli, jak už jsem říkala, nemůžu dělat rozhodnutí za smrtelníky. Už oba chápete proč. Proto ti to pouze navrhnu. Chceš využít sílu Maedras, která v tobě dlí, aby se pokusil díky ní napojit na největší epicentrum pod naší bariérou? Pokud to uděláš, budeme moci zjistit, kdy její uctívač zasadil ten největší artefakt, ten největší orb, který zevnitř nakažuje bariéru. Pokud se nám ho povede zaměřit a zničit, pak jenom dobře. Ale i tebe to může něco stát. Ochotně přijmu každou kletbu, jen abych ochránil svůj lid. Promysli si to, Kiraeli, alespoň na vteřinu. Nedělej unáhlená rozhodnutí. Unáhlená rozhodnutí nejsou správná a mohla by tě svést na temnou stranu. Musíme znát to místo. Musíme vědět, kde tenhle muž je. Dobrá tedy. Přestože jsi se nezamyslel ani na vteřinu, o kterou jsem tě žádala. Vím, co chci. Budu respektovat tvé rozhodnutí. Ale varuji tě. Je unáhlené a mohlo by tě svést na cestě. Nyní provedeme společně rituál, který odemkneme část, která je v tobě. Prosím. Všichni? Pakujte po mne. Z moci nám svěřené. Odemykáme. Kiraelovo nitro. Maedras i stvořitel. V tuto chvíli budou jedno. A teď se vydáš na svou první cestu. A já pevně věřím, že i na tu jedinou. V tu chvíli máš pocit, jako by někdo z tebe vytrhl tvoji duši a vystřelil jí do prostoru. Vznášíš se bez těla prostorem, jak tě síla Alamy stáhne k největší koncentraci Maedras. Pak zastavíš a konečně otevíráš oči. Pod nohama vidíš trávu. Stojíš na návrší. V dálce pod kopcem jsou rozsvícená světla nedaleké vesničky. Ale něco je jinak. Kolem tebe je obzor stemnělý namodralou mlhovinou. Jakoby něco viselo v ovzduší. Něco, co do tohoto království vůbec nepatří. Co jsou první věci, které uděláš? Rozhlídnu se kolem sebe. Všemi směry. Co to je? Zatracený, kde to jsem?
Máš pocit, že bys místo měl poznat. Stojíš nejspíš na poloostrově majáku. Nalevo i napravo vidíš houpající se vody obou moří. Na obloze svítí slunce, ale i to je zastřené mrakem. Je okolo někdo? Nějací lidé? Když se pořádně rozhlídneš, tak dole ve vesničce prochází lidé. Neteční vůči místu, které ty vnímáš. Cítím někde tu sílu toho klíčníka. Cítím někde něco, co by mě mohlo navést. Máš pocit, že ta mlhovina, která tě obklopuje, že určuje jeho. Ne přímo jeho jako postavu, ale tu sílu, kterou na toto místo donesl. Máš pocit, že tady, ať už je kdekoliv, tak odsud směřuje síla Maedras vstříc bariéře, kterou Alamis a stvořitel drží proti nájezdníkům z moře. Majáci. Který z těch tří majáků? Všechny? Zaměříš se na vesnici. Musíš prohlédnout skrz déšť. Temné kapky, které padají na lidi. Ale ti lidé nemoknou. Oni si toho vůbec nevšímají. Když nakonec spatříš tu budovu, která má osvětlovat prostor, vypadá to na ten zlatý, ten uprostřed. Největší. Vydám se pomalu k němu. Kráčíš z kopce. Každý tvůj krok je stěžklý cizí silou. Přestože tu vlastníš vlastní tělo, máš pocit, jak kdyby zevnitř ta část Maedras, která v tobě dlí, tak rostla a bobtnala. S každým krokem, který děláš vstříc vesnici. S každým krokem, který tu prozkoumáváš oblast. Ale nakonec k té vesnici dojdeš. Máš pocit, že tady je ta síla o něco slabší. Zvláštní. Co ti lidé? Nevidí mě. Nevidí tebe? Ne. Prochází sem tam. Do hospody, z hospody. Ale ať už nad nima visí jakákoliv entita, nejsou si jí vědomi. Máš pocit takhle blíž k ním, že nad hlavou mají lehce na modrele průsvitnou auru stvořitele, takovou, kterou si potkal mnohokrát. Ale ten vytrvalý déšť ji postupně stlačuje dolů. Ten mrak je nad celým územím, nebo jenom tady? Nad celým. Nad celým územím, nad celou naší, celým naším královstvím je ten velký mrak. Máš pocit, že tak daleko nedohlédneš. Navíc sešel jsi z kopce a síla slábla. To znamená, klíčníkovo místo, ať už tu sílu vysílá odkudkoliv, bude někde v okolí zlatého majáku. Někde na poloostrově. Takže tohle je to místo, kam se vydáme. Zlatý maják. OK, sešlu runu, propuštění a ukončím vizi. Chvíli, jako by tě za srdce chytla opět Alamisina a stvořitelova síla, vytrhla tě z těla a poslala tě zpátky do Alamisina chrám. Pak se do tebe zase vrátí život. Jej, jak se cítíš? Její moc je děsivá. Zdá se, že každý bůh propůjčuje svým uctívačům jiné síly. Já, stvořitel, předáváme sílu léčit a chránit. Maedras má zjevně jiné metody. Jak se něčemu takovému můžeme stavět? Co jsi viděl? Kde pak je? Ostrov majáku. Zlatý maják, nejspíš, někde v okolí. Nedokážu to říct přesně. Ale tam se stavují mračna. Žije tam kněz Teotér, jestli se nepletu. Myslím, že bude v nebezpečí. Všichni budou. Má paní, apeluji na vás znovu. Dovolte mi, abych všechny shromáždil, aby jsme se této hrůze mohli postavit čelem. Já
teď nic nepovolím, ale je to tvé rozhodnutí a udělej ho, pokud cítíš, že je správné. Vyraz za ostatními. Dobrá, má paní. A dávej si po cestě pozor, protože ten kněz dokázal projít bariérou stvořitele, dokázal zasít orb do nitra našeho království a dokázal vybudovat základnu síly na ostrově majáků přímo před našima očima. Jejíž úkolem je ohrozit naši bariéru. Není jisté, kde se teď pohybuje, ale mohl by jít po kterémkoliv z knězů, které půjdeš varovat. Dobrá. Buď tedy velice obezřetný a jakmile ucítíš jakékoliv nebezpečí, buď na něj připraven. Jistě budu, má paní. Pokud bude stvořitel se mnou, bude nad mnou bdít. Vím, že svého poslání dojdu. Já se musím vydat přímo k majáku. Musím najít tu základnu a zničit. Jsi jediný, kdo je toho schopen, protože v sobě třímáš tu sílu. Ale i ty si dávej pozor. Čím blíže budeš ke zdroji cizího boha, tím intenzivnější pocity můžeš zažívat. Naším rituálem jsme vaše části spojili tak, aby si mohl nahlédnout. Ale braň se podobným vizím. Nejsou správné pro tebe. Mohou tě ohrozit a pokud nebudeš dostatečně silný, mohli by tě zničit. I ty buď obezřetný. Bereš na sebe těžký úkol, ale je nezbytný. Dám si pozor. Já, a tím, co vy budete pryč, pomohu stvořiteli v úsilí udržet bariéru takovou, jaká je teď. Na jihu zámostí se zhouba formuje a většina vojsk míří tam, které království má. Budeme se jí snažit opevnit, tuto bariéru. U majáků bude bariéra slabá, protože přímo někde tam leží základna stívače. Ne na dlouho. A dokud nebude zničena, bude bariéra slabší. Pokusím se i tam zaměřit, aby co nejméně síly narušilo naši bariéru. A stejně tak to zkusíme udělat i ve zbytku království. Proto na vašich krocích teď záleží, abyste dokázali zničit vnitřní hrozbu a my mohli se efektivně bránit proti té vnější. Tak bude vykonáno. Budu spěchat, co mi síly budou stačit, má paní. Obavězte, že vás stvořitel miluje a neříkám to jen tak. Vybral si vás nejenom proto, že jste mocní a silní. Vybral si vás také proto, že věří vašemu úsudu. Proto odcházejte s pocitem, že máte ale jeho důvěru. Máte důvěru bytosti, která žije tisíce let. V tom, že vaše rozhodnutí, která uděláte, budou dobrá pro lidi, které vy znáte nejlépe. A ještě než odejdu, musím se zeptat. Ptej se. Věštba, o které jsem slyšel. Ano. Nenaplnila se. Myslíš věštbu týkající se tvých společníků? Gard jako naprostý cizinec. Borgaš stále jako neznámý trpaslík. Artemian ještě jako dítě a Ruprecht. Stále naživu? Artemian nezestárl o víc než pár týdnů a už zemřel. Ruprecht. Ještě nechcíp. Slíbila, že chcípne. To nejde. Artemian nezestárl ani o pár týdnů a už byl mrtvý. Ruprecht je stále naživu, i když se už dlouhou dobu obává o svůj život. Jak se věci mají? Změnilo se něco? Můžeme očekávat, že se změnil kompletní běh událostí? Királi, tohoto stolu si zjistil, že věci smrtelníků a věci bohů jsou rozdílné a přesto shodné. To, jak věštba zní, zatím si stále stojím. Ale, a dávej na toto pozor, to vůbec neznamená, že tak, jak si to vykládáš ty, tak to ve skutečnosti bude. To, jak slova zní a jaký mají význam, jsou dvě rozdílné věci. Mohou být. Smrt
dětství, známost mohou být vyloženy z několika různých směrů. Proč tedy dávat takovou věžbu lidem, kteří ji nedokážou uchopit? Protože ve chvíli, kdy jejich okamžik přijde, tak to pochopí. Ve chvíli, kdy se má věžba naplnit, tak to ten dotyčný pozná. Je možné, že je Artemian ještě naživu? Opět. Chytáš se stébla, protože jsem ti řekl, že se všechno dá vyložit jinak. A ty předpokládáš, že protože jsem to řekla, tak slova o tom, že je stále ještě dítě, mohou znamenat něco jiného. A tedy předpokládáš, že přežil. Ale tam takhle se to nefunguje, Kiraeli. Doufám. Hledáš naději. Ale hledáš ji až příliš důrazně. V téhle době s tím, co se všechno děje, trocha naděje by nebyla vůbec ke škodě. Pak je mi líto, že ti tu naději nemohu obnovit. Ta věžba nezmění věci, které se už staly. Ta věžba jen něco znamená pro každého, kdo je její součástí. Musel jsem se zeptat. Chápu. Myslím, že je nejlepší čas vyrazit. Ano. Artanisi, i když si o mě myslíš cokoliv, přeju ti štěstí. Vyhledej všechny, varuj je. Dávej na sebe pozor. Kiareli, dnes jsem se zřekl svého bratra. Přesto se tě nemůžu zříct jako svého přítele. Rozhodnutí, které si dnes přinesl před tento stůl a položil si jej přede mě, abych jej sám mohl nějakým způsobem zhodnotit, jsou těžká, neobhajitelná. Ale přesto v nich je alespoň zrnko pravdy. Myslím, z té tvé strany. Já chci, aby naše cesty znovu došly stejného směru. A my dva se znovu setkali nikoliv jako nepřátelé, ale jako přátelé. Dovol mi tedy alespoň to málo a požehnat ti na tvých cestách. Budeš to potřebovat. Stvořit ho s tebou. Děkuji ti. S těmi slovy se otáčím a pomalým krokem. A nejspíš oba tím pádem opouštíte chrám Alamis. Ano. A tím otevíráte další kapitolu pro budoucnost tohoto království. To jaká bude, už je na tom, jaká rozhodnutí provedete po cestě. Takže ahoj lidi, já vás zdravím, jsem Ari a trochu další verzí Ari Listelos a dneska jsem měl tu čest tady vystupovat s klukama, takže pokud budete mít někdy chuť se podívat i na moje sezení a hraní, tak celým jménem jsem právě Ari Listelos a ještě předtím, než odkouříte klávesnice, můžete mě samozřejmě najít nejenom na YouTubeku, tam určitě kluci velice ochotně dají odkaz, ale samozřejmě i na Twitchi, kde se na mě můžete taky podívat. Jo a to bude asi všechno a užívejte a buďte šťastní. Kdo se tam zasmál? Koho mám vyklastrovat, vole? Pojď sem. Jabadabadu!